Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil Code Veronika a minule to skončilo teda a zároveň začalo nezdarem, nejenom pro Claire, ale i pro mě. Začali jsme teda na tom vězení, který je ovšem celý zase osídlený. Jak si žádným způsobem se to tam nějak rozvinulo, zase všude jsou samý zombící. A se zapalovačem to bylo taky hrozný nezdar a baterka pak lekla, takže jsme toho teda vůbec nic moc nestihli. Taky jak jsem měl nějak blbě na svém to ovládání, tak jsem se musel přemnout na jiný user, aby to vůbec nějak šlo. Protože říkám, to bylo naprosto šílený. A ani jsem nestačila dokončit větu. Jo, já vám povím, co by bylo ještě lepší než mít PlayStation 5. Ještě si vymažu ten pitomej manuál a hned prčíme dál. Ještě lepší je přijít na to a získat nějakou hru zadarmo, nebo něco, co vám to pomůže získat zadarmo. Tak a je to. Vzhledem tomu, že v tuto díle mi celkem ten nůž používat jde, tak si ho budu šetřit do nějaký doby, protože vím, že pak bych cípla akorát s tím nožem. Proč jdeme tak pomalu? Zase, že jsem nějak dveřen simulátor, schodový simulátor, zase. Jo, kdybych řekla, že vás vítám opět u Door Simulátoru, tak byste si potom mohli přece hledat tak, že se otevírají dveře. Nepočkat, to už jsem říkala, jenom jsem myslela, že jsem to neříkala. He? Proč mi to tam zakrv v té kamře hází takový ten světlejší pruh? Oh. Kufírek spadnul a zombi si už zase na nás opět lezou. A jinak celkově bych řekla, že se ta kvalita chytla dobře. No, teď to zase už video pokračuje. Celou dobu až na to, že už je to lepší grafika, už to není ze hry. Já ne jako ze hry, ale chápete. Oni jsou takový v těch starších hrách, dva typy těch videí, ty co jsou jako v té hře, takže no v té hře jsou samozřejmě v obě. A jedni jsou takový, že vám ta postava vypadá tak jako když hrajete. A druhý jsou prostě jenom ty videí, jak vypadá. Já nevím, jak to každý tak zamotaný. Že jednou ve videu vypadá prostě videově a jednou tak jako normálně ve hře. Já to proběhnu. Jo, krásný průběh přímo. To byl čistý průběh. Ty, já to jsem ani netušila, vždycky nějak tak aspoň den chňapnu. A teď koupuje takový čistý průběh, jo, dobře. Zatím se mi vede. A to bylo. Karej idiot po nás střílí. Teď já nejsem zombie, ty blbe. To bych si asi jen tak neschovávala a šla po tobě, ne? Hele, jste oblíbená Beretta z Brand Stars, jasně. Aba, Počkej, nestřílej. Kdo jsi? Ty nejsi zombie? No. Setkáme se dole. Mířím dolů, jak máva. To je jako, já nevím, kde to bylo. Sorry about that. Little misunderstanding. Oh, no, on se za to má nedorozumění. Myslel jsem, že jsem jedna z těch monstrů. Držu mu. Jestli se hejbneš, zastřelím tě, jo. Klíde, krásko. Jo, prosím vás, já vím, že je to Steve. Ale není to ten Steve, jak byl na té zátoce Kalibankou.
Jackem a Karen, to je nějaký úplně jistý, to ani ve kouře nesedělo, tu tam je 16, tak. No ano. Takže se ty vaše jmenují formality, bla, bla, bla. To je vždycky takový pořád, když se někdo z někým setká, jak se vždycky jmenujou. To uvidíme se. Počkej, co to bylo. No. Nechci, aby si mě pronásledovala, jen by si mě zpomalovala. Cože, jako hej, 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 kdo je tady starší, kurva, pěkné, jo, ten název bude 16 a strání boche chuláku laskavě. Já jsem říkala a strání boche chuláku, jsem ještě nepoužila. No tak dobře, no. My si teda poradíme sami, ale aby si se pak nedělo, že tam budeš zase někde huláka, tak on ti musí jen jako pomoct. A to už nebudeš, protože to já vím. Jo, on má jako hrozně vysoký ego, to si člověk může všimnout už hned. Když si myslíš, že všechno zvládne sám, to musím zvládnout sám. Řídíš se snadká egota, nebo co? Říkám, takovýhle povládání, tak tam si to prkem otáčení. To je pro mě z moderní doby naprosto šílený. Kytí. No, proč říkám pořád kytí od nějaký doby. Teď se to je nějak říct nechtěla, ale stejně jsem to řekla. Tak bacha, měla bych si vytasit nůž. Já nechci tu baratu, já ji nechci jen tak vyplejtovat. A jednoduše, snažím, když si podržím R1. No prostě, švercem jsem to takhle tam na peru. A je na tom super, jak je tady hodně těch scének. Je to fakt jako osvěží tu hru. Je. Dobrý, dobrý. Hej, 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 ty pitomí dveře, já tady bouchám o zeď. No a pojď. Ty, co to dělám, to zase já... Vákám úplně mimo, už mi to zase nějak nejde. Dobrý, a potoč se. Ježišmarja. Tohle není dobrý. Tohle není fakt dobrý. Tak jo. Vzhledem tomu, že vidím, že bych za chvíli chcípla, tak teď musím... Počkat, použiju kytku. A budu v pohodě. No a proč je to tak pitomě ta zeď? A no tak, ne. Taká host, začínáte mě asi takhle. Začíná mě vážně hrozně strát, normálně mě taky už. No, pojď ty mizero. Když to nejde po dobrém, tak to půjde po zlém. No hej ty mizero, to už je moc tohle. Já tady nejdřív je krásně přeběhnu a pak tady chci hned v první chvíli jako nebo co? No to snad ne přece. Žádný takový game over se přece nebude konat hned tak ze začátku, ne? A teď hele, zatraceně, proč máš sakra 169, já mám 168, dohle zelenýho. Ano, se mě může vytočit, pomáhám taky hnedle, když herní postáhli jenom opitovají ten tak větší než já. A s tou krevnou skupinou jste to trefili náhodou zase. Jo, málo kdy mám něco společného s nějakou herní postavou, fakt že jo. Že já bych tam zakřičal během chvíle, jakože. Jsem zde někde na záchodě, tam já totiž ale nechci. Tam jsem vítla omlém, jak se to blbě ovládá. Já chci náboje! No
tak nevím, možná tu strategii nakonec změním a budu kašlet na to, jestli mám náboje nebo ne. Já chci žít a nemít náboje. No ale nejlepší by bylo teda jakože bobojí, to si nebudeme nic nalhávat. Já prostě budu rozhodovat podle chvíle, jestli si mám vzít muž nebo beretu. Teďko bude dobrá bereta v tuto chvíli. Nějak si to pamatuju, jak už mám na hře, nějak už vím, co bude. Tak už můžu být v pohodě. Teda aspoň v tom, že vím, co... No, v jakou chvíli použiju. Zase jsem nějaký denní. A zase, vůbec se mi nelíbí, jak se drží za bok. Někdy to nečtu. Dobrý, vzhledem k tomu, že jsem si to přežila, tak už to teda v inventáři nemám. Já jdu radši tam, protože já vím, že se rozbije okno. A když si seberu ty náboje rovnou tady, tak na mě tím pádem pak... Tak můžu sebrat rovnou oboje, protože když bych sebrala ty první toho okna, tak by mě hned vyskočilo, abych nemohla sebrat pak tam ty. Takže teďko mám výhodu. Pokud se to pozná teda schválně nerozbije už teď. Ne, dobrý, dobrý. To je vždycky po tom, co tu si seberu. Říkám. To jsou ty chvíle, kde je dobrý něco vědět dopředu, že to můžu udělat jinak a tím pádem sebrat oboje a budu mít návrhu víc. Takže ha. Ale poprvé jsem se hrozně lekla, to jsem úplně zaječela. Tak a střílej. Bacha, ještě se ti sáhnu po nohou. Otočka, otočka. Ježišmarja, otočka, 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 otočka. Střílej, střílej, co to dá? Nikdy mi husa nestřílela. Se zase tak moc nestalo. No ve sprše nic, no sprcha. Já jsem na žlutý, mám koušen a je to. Teď bys neměl zase na chvilku stačit ten muž. No abych to nalitovala. Já vím, sice si to budu možná měnit jak idiot, ale zase nechci si zbytečně plejtovat. Jako plejtovák. Počkej, co tady je? Co se tady blízká? A jo, M100P, no jasně, že si je vezmu. Si se budu hodit jako něco, pa. No, to je fakt jako kamzík na horách. Ne, počkat, ty tady budou znova. Hej! No protože já to nedržím, já to... Já mačkám tu pitominu. A teď hej! Už vám na to kašlu. Já prostě mizím. A na ní se už asi taky vyprnu. Protože tohle jako mě už štve. Prostě si beru beretu, protože to vypadá, že jinak bych tady bez těch, kterých nemusela dlouho vydržet. A my máme když tak v záleze, tak to bude asi v obráceně. Co to? Neříkejte mi, že za náma zase jen doleze. Jo, tady se dějou věci, ale. No jo, Resident Evil, co čekat, právě tohle stop. Ale stejně bych řekla, že v tom rezidentu je ta žlovnost dlouhá. No, já jsem takový člověk, který by tam těch kytek potřeboval nejméně třikrát tolik, aby vůbec nějak přežil.
No přestaň se po mně sápat. Bacha, bacha. A dobrý. No, to jsem si zbytečně vystřelal. Ty, to jsem myslel, že po mně ještě půjde. Ty vogo. Já jsem toho blbá vůbec nečekala. No slušně se teda belhám. No tak. A šourám se teda slušně jako. Jasně. Odevzejte prosím všechny kovové předměty do bezpečnostní krabice. Ach jo. Tak se mám poradit bez hlubíku. A asi ten zapojovač, co? To je teda fakt dobrý. Asi se mi podělává foťák, takže nejdřív mi tam hází nějaký, nejdřív mi to zamlžuje. A teď mi tam pro změnu hází nějaký pruhy světlejší barvy. A snad to není moc vidět. Možná byste si toho nevšiml, kdybych to neřekla. No, spray. Já ho asi nepoužiju. No, danger, tak to si fakt žádá ho použít hned teď. To si nebudeme nic nalhávat. To by musel tu druhou použít prostě každý. Prej nevíme hodiny ani dne. Teda copa dne a copa hodiny. A je spíš minuty ani sekundy. To něco si sice vzít můžu. Ale stejně bych to ani nemusela brát, protože já když půjdu zpátky, tak je tam ta pitomá krabice a stejně to tam budu muset odevzat. Takže člověk si nic nemůže vzít sem, ani odsaď si nic vzít nemůže. Takže pěkně pitomá. No, teď je to konečně štělování na střed, to se já poznal kvůli těch dveřů. Ne, není, ty zase tam mám takový... No ono je to tím, jak je ta hra prostě osekaná po staru. Tady něco někdo píše. A já vím kdo. Je to nějaký fax. Hello? Steve, Chris Redfield. Chris Redfield? No, hádej co, to je můj brácha, představ si to. What are you doing here? Co tu děláš? Chris Redfield. Chris Redfield. Is he a relative of yours or something? Ty jsi nějak příbuzná nebo něco? You mean my brother? Ty myslíš mýho bráchu? Aha. Your siblings. Jo, vy jste sourozenci, jasně. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? Co? On že je zambralou, to si myslíš jako ty nebo co? I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. Jo, on ho totiž Umbrella monitoruje, Krise, takhle to je. Musím zavolat Leonovi, že to, že Umbrella Krise monitoruje, to už víme. Buddy, you send your brother the coordinates and ask him to come help. Thanks, I'll do that. Díky, to udělám, jo, jasně. Hey, I was just kidding. Hej, jen jsem kecal. Jo, jsem se nikdy nedostane, to je mi Chris asi jen takovou pomůže. There's no way he could get here, even if he is your brother. Nej, způsob se sem dostat, když je to tvůj bratr. Jasně, že může, jsem si o tom jistá, tak mi to, takový tam je to pořád. Jsem si o tom jistá, ty jsi si o tom jistá, holčičko, ale aby jak pak se budeš jistá, tak může. Believe me, I know. Věř mi, to já vím, aha.
a ty zase wait a bla bla bla. A pak sače idi. What was that all about? Co to se kamělo celý bejt, co to mělo znamenat? Jak to se Stevem je? Začínám bejt podezřelej. Nejdřív, že by ho zpomalila, takže Chris je nemůže zachránit, že se se nic nedostane. Hele, tady je další ink. Tak si to aspoň můžu uložit. Když už jsme tady vlastně nic jiného moc neudělali. Kam to dám? Já bych to neměl zmatek, jestli to budu dělat takhle cica, což budu. No, já už byla v paláci nikde. No jasně, že je to něčím zablokovaný. Tak co to si tady koumal na tuto? No, zdá se, že se něco otevřel, ale kde? Vypustili jsme další zombíky, co asi? Říkám, to už je kurňa jiná dneska, co? Dneska jsme se hnuli, sice jsme div nechcípli, ale co? Hnuli jsme se. No jasně. A ten zlatý emblem si s tím orlem bych zrovna potřebovala. A to budeme muset vymyslet hodně jak jinak. Tak s Bohem. S Bohem, plamení. Bow? Jo, to jsou plynový. Plamený a plynový. S Bohem, Ingouste. Já si vás možná vyzvednu později, jo? Tak jako, já za vám přijdu později. Ježišmarja. Prej, předveď balení krátce. Ale nahlatej a pak, vlastně prej vulgán. Vlastně proč ne? No, si mi tady zatáhl žauzy a stejně to koukuje napad. A pak, já za vám přijdu později. Dílo se vyndávat, ten si poplej tačky okolo. Sice nás to krapec drží, ale určitě ne tak jako ten zapalovač, no to nebylo prostě možný už. Ještě bere ta honem do akce. Ještě já nechci jůz, já chci jůz bere tu a ne náboje. Aha, já to ale máš ještě tady. Nechcete mi to mačkat, co mi zbývá. A teď honem. No, takhle jsem to chtěla. No tak otoč se ti krátko. Tohle nefunguje. Do prkínka dubový, ale už. Ten blb ještě furt žije. No tohle ne, nevyvíjí se kurňa dobře. To se kurňa nevyvíjí dobře. Hejte mizero. Zase to dopadlo tak špatně, jak jim mohlo. Zase jsem na žlutým nábojem herle došli. Co teď? No žunk, to určitě ne, budeme tady střílet psy, takže si hodně zase ten jsem krán, který já nechci vyplejit, vlát, ale co mi zbývá? Co mi zbývá, jinak proto chcípám. Ne, ještě mi zrovna v té části skončíme, tak pitomně, že nebudu v uložení v místě, co se dá uložit. Že jak víme, staré hry se nedaly prostě sami ukládat, museli jste se ukládat vy. A v Residentech to ještě bylo takový horší, že jste museli prostě mít
tu pásku ingousovou a ten podělaný psací stroj, protože jinak si prostě neštítli. Vy jste nemohli takhle jenom vše vylézt na menu a uložit si to prostě jako v tom Bradu třeba. Ježišmarja, teď mi tady ještě zabijou psy. No, a je to. No, to zase budu na chvíli, já si krávě potřebovat, protože říkám, já fakt nevím, jak bych to přežila. Protože hele, už je to zase bonadživý a už je to dost blbý zase. Jej. Proč se pro nějak stačím doprava, teda doleva, no? Takže jsem rychle zareagovala teda. No teď si to tady ale vystřílim. Pomalu postupuju, ani to jinak nejde, jak jsem na tom špatně. Hele, ohnivák. Už jsi mrtvej? Jo, jsi. A pořád to tady ještě nějak heká. Hele, hele, last one, pojď. No, jen bezva. 54%, no, teď už bych na to nešmakala. Ježišmarja, nelez do ohně. A hele, já už bych to stejně radši nějak ukončila. Ježišmarja, ček. Rychle. Jasně, tušit. Ano, přesně. Ten jsem plas, ještě ten si krámy. A teď si to jenom poběžím uložit sem do toho vězení, mám to blíž. Ne, sem nechci. No rychle by to nešlo. Zase jsem do toho šlápla. Juhu, stihnu to. Ne, já si to neuložím. Protože nemám tu podělanou pásku. Takže to stejně budu muset dohrávat znovu do toho místa. Jo. A já už nemám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.